Dobrý den, vítejte v Otrokovicích, místní části Baťov. Mé jméno je David Kašný a společně s Explicit Reality bych vám rád představil jeden byt v tomto domě. Tento byt je nově zrekonstruován, pyšní se dispozici 3+KK a užitnou plochou 60 metrů čtverečních. V blízkosti najdete veškerou občanskou vybavenost. Jen pár minut chůze od bytu se nachází škola, školka, dětské zábavní centrum Lanáček, dále také koupaliště, supermarket a spoustu dalších služeb. Tak co, krásný, že? Tak volejte, ať vám neuteče.